Ortak ovaj. Uzrovao. A ne, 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 ne. Se dáte doleva, jo, a tady, když se podíváš, tady je ta větrná elektrána, jo, tak tady kolem toho a dozadu tady k té chalupě. Nepotkali jste dobráky z Jasenky? Jo, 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 tady jsme, a dobráci z toho, Jasetina taky, nevíš? To jsme nepotkali, a za náma ještě jede asi 7 lidí Fajeru, ta Jasenka. Dobré, takže ještě na vašem kary, když tak potkal. Jo, jo, ano, přesně. Tak, nemáš ty, ten nový vůz.
pak přáhněte vlevo. Zůstaňte vpravo a pak přáhněte vlevo, odbočte vlevo. Půjčenou baterku, jo? Nemá! Mám si říct slunečí pro návazí? Máme to ještě, co? Romane, vypni kameru. Jdeme střelba? No já si chci jenom baterku. Tam baterka. Aha. No dobré, že? Tak odstřihne pásku. Po mně chtěl vypnout tu kameru, to je totální blbost. Zamknout, že?